Ahoj kamarádi, já vás všechny moc zdravím. Víte, co je tohle? Přesně máte pravdu, je to sluníčko. Já jsem byla včera venku a jedno takové sluníčko jsem vytvořila z klacku a listu, podívejte. A víte, kdo vám taky posílá pozdrav? No přece Helenka. A Helenka taky byla venku a postavila sluníčko ze šišek. No je krásné, vidíte? A taky Barunka. A představte si, Barunka na to stavění sluníčka nebyla sama. Pomohl jí kocour Rudolf. A teď je řada i na vás. I vy zkuste postavit sluníčko. Můžete buď úplně sami, a nebo vám může pomoct dospělý. A my budeme potom moc rádi, když nám fotku výsledného sluníčka pošlete do konce týdne. A já vám pak z těch sluníček udělám výstavu a podíváme se, jak jste úplně všichni byli nejšikovnější, protože vy kočičky jste šikovné. Tak, z čeho bude tvoje sluníčko? Bude z klacků, kamenů, šišek? A nebo možná z něčeho, co máte i doma? Já se už moc těším a nechám se překvapit. Tak se mějte moc krásně a my se budeme těšit, až se s váma zase uvidíme. Ahoj!